A pojďme pokročit dál. Nyní už máme vytvořený unikátní název obrázku, tak teď už můžeme začít ukládat. Jak to ale bude fungovat? Vy si možná říkáte, dobře, no tak to se bude fungovat jednoduše, ne? Tak se teď pozavírám. Tady jsem si zavřel tu databázi. Tady máme k dispozici databázi. Tak si řeknete, no tak ten obrázek uložím do té databáze, ne? Když databáze je o tom, že tam se ukládají věci. No, ale to není dobře, jo? Proč? Protože v databázi, prosím vás, ukládáme, když se na to podíváte, a máme tady ty naše tabulky, tak tam ukládáme textové hodnoty. Můžeme tam uložit název souboru, velikost toho souboru, jo? Tyhle ty různé hodnoty, texty, čísla a podobně, ale ne v obrázek, jo? Nemůžete sem prostě do databáze uložit v obrázek, OK? Takže jak to funguje v praxi? V praxi to funguje tak, že my ty obrázky nebo všechny ty materiály, které se na ten člověk nahraje a my mu je povolíme, tak budeme ukládat sem. To má do toho našeho prostoru. OK, takže vy, když si vlastně kupujete webhosting, kam se potom tyhle ty stránky budou nahrávat a dáme je potom na internet, tak ty webhostingy často už jsou dneska prostě za pár korun neomezený, takže už tam vlastně můžete takhle ty lidi, když tam budou nahrávat ty obrázky, že jo, tak se vám tam bude zaplňovat místo, ale jak je to často neomezený, tak to jako nemusíte ani řešit, jo. To znamená, my řešíme to tak, že tady si uděláte novou složku a většinou se jmenuje Uploads. A v tom Uploads já budu chtít, aby to vytvářelo složky 2 pro McGonagallovou, 8 pro Severuse Snape'a, pak tam byla, myslím, 9 pro Lockharta, jo, 9 pro Zlatoslava. 9 pro Zlatoslava Lockharta, jo, a tak dále, a tak dále. OK? Takže tady je jako náš cíl. Takže vytvořte si tuhletu složku. Zase na vás, jak se bude jmenovat, to nemusí se jmenovat znovu Uploads. Tak, a jdeme na to. Takže, jak vytvoříme tu složku? No, máme dáte příkaz mkdir jako make directory, to znamená vytvoř složku, protože directory je složka. A teď vy jenom musíte říct, kde. To znamená, vy řeknete, hele, prosím tě, tady z toho Uploads Photos, zase, je to je obyčejná cestička. Vyskoč mi prosím tě o úroveň vejš, a jdi do Uploads a tam vytvoř tu dvojku, tady pro tu McGonagallovou. To znamená, vy řeknete, vyskoč v úroveň vejš, jdi do Uploads, OK, tak, lomítko. No a teď vy jenom zase přes tečku připojíte, no a jak se to bude jmenovat? No to je ta dvojka, což je to user ID, OK, to je to user ID, kde McGonagallová má dvojku, Snape má 8, Zlatoslav Lockhart má 9. Vlastně to pochopitelně jinak. Takže já mu řeknu, hele, jdi prosím tě do Uploads a tam najdi složku, nebo vytvoř tuhletu složku, tu dvojku. OK? No a on půjde a vytvoří to tam. Potom se tady ještě píše takhle, takovýhle čísla. Já to nebudu zase tak brutálně rozebírat, ale tyhle ty čísla jsou prosím vás oprávnění. To znamená, 7 je vždycky to nejvyšší oprávnění. Tohleto 0 je jenom, jakoby řekněme, nějaký identifikační číslo, že se ono doslova to je, že se jedná o oktálovou hodnotu, nebo oktál hodnotu, jak oni tomu říkají, a to je jedno. A tyhle ty další tři čísla ukládají práva. To znamená, tohleto je právo majitele, tohleto, ta další 7, to jsou práva skupiny a tohleto jsou práva všech ostatních. Jestli jste někdy třeba dělali s Linuxem, tak tam je to úplně běžný, že se takhle nastavují práva. 7 je to nejvyšší, to znamená, že všichni mají všechna práva. Všechny tyhle ty si skupiny, majitel, skupina i všichni ostatní mají read, write, execute, čtení, psaní, spouštění. Jo? Necháme to normálně takhle, nebudeme to víc řešit, dali by se ty práva nějak omezovat, jako to jo, ale necháme to takhle. Jo? Tak. A teď tady prosím vás ještě napíšeme true. Proč se tady píše tohleto true? Tohleto true totiž vlastně říká, že pokud by tu cestu nenašel, tak prosím tě vytvoř tam ty složky. Jo? To znamená, pokud nenajdeš tu složku 2, tak ji prosím tě vytvoř. Jo? Takže jak řekšeno, tohleto true říká, pokud na této cestě nenajdeš nějakou složku, vytvoř ji prosím tě. Jo? Tak, jenže, co by se teď jako stalo, že ono to Uploads to jako najde a teď tady je prostě ta dvojka, že jo. A my si chceme ještě trošku víc pojistit, že tu složku, tu dvojku vytvoří jenom v případě, kdy ještě neexistuje. Jo? Takže potvrdí, jo, ještě si to tady prostě potvrdíme tímhle tím ifem.
Jo, protože tohleto MKDIR to vždycky vytvoří. Jo, takže on by zakládal ty dvojky pořád vlastně jako dokola. Jo? Já to hodím takhle sem, dovnitř. Jo, vemte si, že kdyby v podstatě nenašel třeba na té cestě tohleto A plus, tak on ho založí. Jo, což je jako OK. Ono se ale říká, že vždycky, když máte takhle tuhle tu složku, kam se to bude všechno lifrovat, v našem případě je to tohleto uploads, tak vždycky byste to měli založit. Nenechávejte to, to se doporučuje z praxe, nenechávejte to na tom PHPčku, ať to založí on, radši mu to prostě založte, jo, ať je to všechno pod větší kontrolou. A teď, protože víme, že tohleto uploads vlastně on nebude muset zakládat, pak je tady tahle dvojka, takže my mu vlastně jenom řekneme, prosím tě, pokud existuje tato fajla, ten file, to znamená tenhle, já to vezmu, skopíruji a buchnu to sem. Prosím tě, pokud v uploads už existuje ta dvojka, tak to prosím tě, nespouštěj tenhle ten řádek a neprováděj ho. To znamená, že pokud on se ptá, hele, prosím tě, v tom uploads existuje ta dvojka, ta složka číslo 2 pro tu McGonagallovou, nebo složka s názvem 2 pro McGonagallovou, pokud ano, tak on vrátí true. No takže vy to tím pádem musíte otočit, že jo? Zase tady musí být vykřičník. Jo? Takže on vrátí true, tím pádem vy víte, že už existuje, no tak na ten řádek nechcete spouštět. Tak to přepnete na false, no a tady žádný else není, takže se normálně jede dál. OK? Tak, doufám, že to dává smysl. Pokud ta složka neexistuje, tak on vrátí false, vykřičníkem se to přepne na true, tím pádem se tahle podmínka spustí a začne vytvářet tu složku. OK? Tak. Takže OK, takže dobrý. A takže tohle bychom měli. Máme ověření, jestli ta složka existuje a on by ji měl po případě vytvořit. No, takže dobrý. To bychom měli. Takže pojďme si to schválně vyzkoušet. Už by nám to vlastně mělo tím pádem fungovat. Vidíte, že v uploads nic nemáme, jo? Takže já půjdu dokonce sem. Schválně to refreshnu. Ještě jednou pro jistotu. Tak dám vybrat. Dám movie 1. Má to povolení JPG, jo? Takže dám nahrát. Jo a vidíte, vytvořila se mi složka 2. Pokud bych byl přihlášen jako Snape, tak se zase v tom uploads vytvoří složka 8. A už tam budou dvě. 2 a 8. Jo? Tak, super, takže se to vytváří. Se to zatím zapisuje takhle divně. To prostě dělá ten VS Code, že v tom uploads je ta dvojka, ale OK. Dobře, nebudeme zlí. Takže si to, prosím vás, takhle necháme. A v následujícím videu zase budeme pokračovat.